známá hokejová jména, stále ještě aktivní hráči na špičkové úrovni. Václav Skuhravý, Jan Alinč, Radek Smoleňák nebo třeba Ondřej Veselý o prázdninách zasedli do školní lavice sportovního gymnázia v Kladně. Ptáte se proč? Myslím si, že každý hokejista by nějakým způsobem měl něco tomu hokej vrátit a měl jít mezi ty mladý kluky a trošku je pozbudit nebo jim něco ukázat. Vysvětlení je jednoduché. Jsou z nich studenti trenérské licence B. Zájem registrů v posledních letech docela přiměřený, to znamená i velký. Máme tady zařazen kolem 100 lidí v ročníku. Jsou trenéry na částečný úvazek už během hráčské kariéry? Budou trénovat po ní? Jak by měla podle nich vypadat typologie ideálního trenéra? Co všechno musí zkušení hráči nacpat do své hlavy, aby získali Bčko? A chybí v Česku kvalitní trenéři? Všechny odpovědi najdete ve velké reportáži na webu www.hokejka.tv.cz.